Zdravím všechny šílenců dalšího Face to Face! Společně s Filipesem, Tomasinem a Skyem a spoustu dalšíma, který přišli si s námi zahráti. Dobrý den. Ahoj. Naruto! A máme tady... Máme tady Bro Race. Krásné rovinky. Bro Race, ty vole, to jo. To kur... Než dobře všichni začnete zase ty vole. Krásné rovinky. Jedem. To je krása mapa, co? Já nevím. A nikoho jsem vystrčil a bylo to omylem. Krásné rovinky, jedem. Já jsem král bobrů. Co s kámo skončíš? Ej, proč jedu první? Já nechci jet první. Já jsem král bobrů. Ne, ne, nejsi král bobrů. Adame! Adame! Jo, dobrý, dobrý, mám to, mám to. Netlačí, doslova seš duch, Tomasino, doslova seš duch. Ty jsi duch. Oho! Oba jsme duchové. Tak jo, jde, já jsem na zemi. Tak to jde. Duch Vánoc příštích. Jedem! Jsem třetí? No tak to ne, tady nezůstanu. Jsem čtvrtý. Jsem druhý. Budem pasmené. Pasmen down znova. Vaši máme maršala a je to v***i, vole. Naruto! Hurá! Adame! Nejsi rohlý. Jo to tady zase přede mnou ty vole jede. Jeď! Pasmené ty Jsem druhý, hurá! Tak ne, tak znova. Ne, jsem čtvrtý. Jíne, tady bude jít hodně zprosté, až pojedu tam tou cestou. Hej, kámo, tohle je strašný. Tohle je strašný. Vy jste nemejší! To musí do těch vybouro, ty kreténe, jeden blbej. A to musí jít znovu, jedu. Pořád pařmen. Jedu! Ouuu, krásný doskok. Lol. Pařmena, lol, krásný doskok. Ty vole. Ahoj. Ahoj, čau, Filipe. Filipe musel. Je to tady, kámo, už to a začalo. Čau. Kámo, a druhý místo jedem. Kámo, už to začalo. O ne, kámo, ne. Ahoj, a bacha. Ne. Je to tady, paši, říkám to nerad, ale Filipe, je to tady. Filipe, stůj. Ona, ale já jsem tady. Ona, Kaťuša, je tady. Je to f***. Ty vole, sorry, ne, uhněte vy kreténi. Nenechte ho projet. To je parchant. Tady Kaťuška. Nenechte ho Hoši. Projet. Hoši, co to je? On tady je scumjet. Jedu. Ooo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 
bus, tak nic. Kluci, Kaťuška jede. Tell me why ain't nothing gonna hey. Oh! To obrátím, to neobrátím, tak to a rozhodně. Tak to ne, Kaťuša neprojede. You shut up! Ta Yamaha, Kaťuša, no! To po co jsi říkal? Drugoj, říkám, no. You shut up! Kurva, fix. Tak nic. Já mám pocit, že... Chaťu nítí bagruši. Měl chaťu nechapal. Vychádí lita má jak chaťu. Stop it, get some help. Cože, vypadnu? Jedem. To kdo tam vykombil, kámo? Ten traktor nebo traktor? Ne, no mé. Parkante. Oooo, oh, Kaťuša letí. Kaťuša letí. Čau, buci. Hej, Filedoko, počkej. Ne, co děláš? Ne. Filipse, počkej. Ty Filipe, ty mě kazíš partu, hajzle. Filipse, čakaj more, nežo, teda dežo. Dežo. Než ho dežo. Než ho dežo porazí, říkejte mu nežo. Já jsem král bobrů. Hej, tak dělej král bobrů, seš tak nechceš najebat třeba kokota do prdele. Pařmen down. To už je zabitý za mě Adama, vole, posral mi to kretén, jeden debilní. Cože? Halo? To si děláš prdel, co to bylo? Tady je Duke. Jo, prdele. Tak čau. Já mám vás strašně tak rád. Ne, není tam golfový vozík. Ne, je to horší. On má duda. Ne, já to neubrzím. Uni. Co to je? Jeď to mé. Tak čau tebe.
Ne, ne, počkej, já to věru, já to věru, já to věru. Nemá to masíno, ale nikdy se mě tlačí. Jeď. Já bych rád, bohu, to nejede. Ahoj, ahoj Sky, s bohem Sky. Aspoň zatáčej. Co to je? Co to je? Co to je? Pazmere, uhni! Hej, tohle to je autí sonožka, ty vole. No ty vole, jak to ty, jo? Uuuu, táhnou mě dvě auta. Tak, kde pak chce létat? Koupe všichni. Ty vole, dobrý tohle, jo? Ty vole, dali jste to v oba dva? Všichni tři dotrali. Oši, já mám své customovaný auto. Sejměte ho, sejměte ho. Já jsem kdo, on to dal, on to dal. Jak jsem to přežil, dejte mi někdo rohlík. Tady máš rohlík. A jí máš, bobre, bobře. Ňu, no to neskáče. Do prdele! To ne! Já už jsem si myslel, že minu cíl, ty vole. Já jsem to minul. A já to dal. Počkej, to už je konec? A já jsem král bobrů. O můj bože. A já myslím, že to bude delší. Jeden nahoru. Druhý nahoru. Jsi mohl odpustit, spadni hajzle. Počkej, si se skáče. Ečkem, mám takový. Let's go, jedem. Otoč se. Dobrý? Jedem. Hej, Tomasino. Odpustit je lidské, ale mít plešku jako houba je velice smutné. Oši, problém. Jo, pleška nejvíc. Další problém. Jeď sakra! Problém, potřebuji postrčit. Problém, potřebuji postrčit. Jako, neříkám nic, tak aby se hodilo. Juš, ale možná by to šlo udělat jako rampu. Ani ne. No tak ne, tak já myslím, že to bude. No ale to vlastně ne celkem. Počkej, zpátky jeď! Jak se tam dostal s tím autem skákat? Nevím. Louka, Filipe. Jeď, Tome, jeď. On to jumpuje ještě, ne? Počkej. Sakra, jeď! Jaký počkej, jeď! Kámo, tak ten borec růžovej, tak ten to jumpoval, vole. To je debil. No, tak to jsem neviděl, ty vole. Filipa, ty jsi koko. Jeď. Pane dělej bože, tome, jeď, sakra, Adama to hraju. Hej, počkej. Halo, tak seš magor, Adame. Filipa. No. Oba to bude pípat, musíš no, to dávat. No, ale ty vole, tak já si tě nepohnu, musíš potlačit trošku. Kde? Já to můžu stát. Ale kámo, já se nehnu, já se Adame nehnu. To až budu. Tak já se nemůžu hnout. Hej, dám 200 IQ play. Dělej, popostrč mě, ty vole! Jsem na tebe. Ne, já se nemohu vyskočit. No, ty vole, a jsme zpátky, vole. Tak zpátky jeď, zpátky! Adame, zpátky! Zpátky! Tak. A Adamu, odejď do mě vší silou. Tak, to už je lepší. To je trojskoky, aha. Zatím. Ty vole. Dobrý, kamu, už jedu, hele, tak kamu, jedu, už to jede, prostě už to jede, kule. Už to jede. Posral bych se, kdyby tě někdo stopnul před koncem, ty vole, ti, že takovej stopenzí, ty vole. Ne, nic nebude, hajzli, já to projedu, dojedu. Yes, dobrý, a jedem. A už vidím, co finish, jedem. Hej ho, body, tady to auto máš customnutý, nebo to není customnutý? Filipe uni, Filipe uni! Já nevím, asi ne, nebo jo, já budu druhej. Ne, není to customnutý, tak to jsem druhý někdo měl. Asi jo, jsem druhej. To poměl si customovat, nevím. Ale já to dojedu, hop. To byl boží mapa. Lol. Podělal bych se sníky, kdyby to dobré, ale tahle byla krátká, já bych dal ještě jednu. To byl boží. Počkej, já chci vědět, jestli jsem druhej nebo první, nebo třetí. Já myslím, že jsem druhej. Já se později boostnul. Na konci. Tyjo, Pařmen už tady kašle na to, no. Tak jo, nebude další mapu, let's go. Počkej, já chci fakt vědět, jestli jsem první nebo... OK, jsme zpátky u další mapy a tuhle si oblíbíte, tady budou jumpíky. Pochvál to by mělo červenýho Kriegera. Tady budou krásný jumpíky, let's go. Hej, ta bílá vykra je dobrá voleska, já nechápu, co proti ní máš. A dobře, snad jinak. Jsem se pak opravil, že to je dobrý, vole, se skákat. Ty vole, pařbere, ty hovado.
Ale ty hovado. Vy jste hovada! Jak to řekl, kluci? Čekám, jedete, k***a. Tak jste debilní. Měda vystrčil, no. Hoši, let's go. Let's go, to bylo krásný. Ale ne. O ne. O ne. Proč tohle? Proč se otočí? Proč to nemohlo být cokoliv jinýho? Hodiny. No! Hoši, cokoliv jinýho, tohleto auto nemám rád. On strašně rád jumpuje sám. Jo, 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 jo. To je strašný auto. To je stejně. Tam jsou všude boosty! Dobrý, přežil jsem to. Jdem! A to bude jako úspěch. A dáme. Ujojojojo! Čau. Čau. Nice. Hopla! Do hřiti. Čau. Ty má to bazíno, ahoj! Ha, nazdar. To lítá, toto lítá! Let's go. Hej, kdo tady toto má všechno vytuněný? To mene? Já, možná. Já ne. Já asi ne, to... Co? Adame? Jak se opovažuješ mě předehnat? Ne. A jízlinku jeden. Ale ne. O, jestli down? Je, není down. Sakra! O ne, ty vole! Zatracené! Jízdal jsem to! Ty vole, skáně sundá přes Adama. Já jsem král, babru. Hoši, protýká to špatně zatáčí, takže se mi trošku vyjděte, nebo letíte taky. Já umím letě, čau. Čau. Ale ne, Hoši tak teďka. No. Ten autor věděl, že budeme reagovat, on to věděl. Ty vole, dobrý, žiju, dávám, dobrý. Vajbuju. Ty jsi mi urval světla. Teda Padmane, Filipe, ty jsi mi urval světla. Co tam? Adam tady taky ty kokos. Tohle pane, chci tobě počkat, že padám. Kde Pazmen? Pazmen je druhej, cože? Se mě to někdo dohřítí. Jak ti být jako ten třetí, aspoň. Ne, já ho netrefil. Tak sundáme Pazmena a budeš druhej. Ty vole, co tady děláš? Nebo já budu druhej, ty budeš třetí, když chceš. Ty vole, ne, já to minul! To ne. Čo, hobo? Tohle ne. Ahoj. Nazdar. Uí, já nechci to minout, já chci jet dál. Jo, to auto, to je úplně super auto. Ono jim štrat checkpointu, to je malý. Ono strašně hlavně skáče, to je na tomto super. Hej, ono skáče víc pomalu jak Krieger. Skáče víc jak polecení auto? To nevím, ale skáče víc jak Krieger, kámo, to je to smutný. Ty vole, ne, já mám tohle. Jo, počkej, já ho mám vlastně customnutý, tak to je dobrý. Krieger! Můj custom, tady je můj custom toto. Yeah, let's go. Pěkně hnusnej. Jsem si ho customnul, protože ne, že jo. Pěkně hnusný. A do prdele. Je to růžový, kámo. Nedělej do mýho růžovýho. To je můj růžovej kabriolet toto. Dobrý. Co to bylo, Sky? Tomasino, posral jsi to. Ty jsi to posral. Filipe! Filipe! Tohle paint auto na prdele! WTF, proč to není sakra moje customnutý to, rampový auto, když mám custom. Já jsem vážně poslední, are you kidding me? A je, to jsem se bála, tak ne. Pojďte vy, čuriní. Tak čau. Ne, nechoďte. Teďka jsem si vrmu to špatně. Já nechci. Kurva. To bylo close. Já nechci. Pok, letím. Ty vole, Adame, to kam mě vyhodilo. Yes. Já ho vyhodil Adama. Kámo, já mám reálně Krieger teprve. Ne, Adam, jak daleko jsem od vás? To mi řekněte, jak jsem daleko od vás. Hoši, zabijte za mě někdo Adama, děkuju. Kluci, mám houkačky, mám sanitku. Hoši, stavte mi, že někdo zabije Adama. Hej, já jsem starší daleko od vás. Kámo, já jsem kvůli Adamovi poslední. Hoši, já se vám musím omluvit, já nemůžu vás nechat jet s těma sanitkama. Já vím, že, jako, že sanitky se normálně nechávají, ale tady prostě to nejde, když jsem poslední. Ne, řekl jsi, k sanitky nesráže. Sanitky? Jo. Sanitky? K sanitky jsou to. K sanitky? Nechte mě bejt. Poslední tři checkpointy. Je to masín. Nechcete náhodou všichni být přejenom, ty vole, jen tak jakože z principu. Ne, houbuj, do prdele, já se se nemůžu otočit. Ty vole, Pařmena, hej, máš tam Pařmena, houba. Let's go. Ahoj, Tome. Sakra. Ty gajzle. Ahoj, Sky. Houbo do p***y. Promiň. Svět tam byl, já se to nemůžu.
Nevěl jsem ti doslova nikam, jenom ty jsi debil, vole. OK, tak tohle to ti vrátím, bo za to sami. Musíš pořádně nadávat, on to pak musí pípat. Dobrý, já jsem první. A Sky. No vole, hlavně, hlavně že dosady tak se nejde, ty vole. Já vás jak musím dohrát, jsem poslední. A do prdele. Řekl se, sanitky se nesráží, ty ano, ty ano, sanitky tak se jdeme, nesráží, jdeme, jsem poslední. Jdeme. Mě nezajímá, jestli jsi poslední, taky jsem byl vlastně nějaká musím dohrát, ne? A mě to má zajímat? Ano. Což podřadná existence nezajímá, Filipa, se zabíjí. Filipe, máš jeden úkol, srazit potom pařmena, jo? Já jsem ho zpomalil. Kažte houbu, prosím, někdo za mě. Filipe. Jo. Já jsem ho zpomalil, jo? Sám to jako nezvládneš, Sky, nebo co? Já na to mám auto. Jo, Sky. A už doháním Sky a toho. Ale zase můj custom krásný, no jo, růžovej. Co pak mám teď to auto, ukáž? Už doháním Sky a doma. Rampa! Já ho nesrazím. Pojď. On to dojede. Jeď. Ty vole, to je, no strašně daleko. Tome, pojďme na rampu. Píče! Trefa? Ne? Děláš si srandu, že jsem netrefil? Ale no tak, kdy to byla jasná trefa. Sejměte někdo z Kajerova se, ale já nechci být poslední. Ne, budeš poslední. Nebudeš. Watcha, ahoj. Rád tě vidím. Ahoj, Tome. Já jsi to vybral. Já chci být poslední. Tam mu padmen, tady mi padmena. Hopla. Sejmete parmena. No, tak to jsem asi dojel. Ty vole, já nemohu se ještě k tomu. Ale bude hodně špatný pro mě. Já. Ne, on mi nadletěl. Jsem první. Pilš to, ty prdel. Čau, Tome. Čau. Ty vole, jak těsný to bylo. Ne. Tohle nebylo těsný. Ne, jo. Ne, cože? Jak jsem se nemohl trefit? Ty to bylo přesný, to bylo naprosto přesný do toho Adama. And you fail. Já to chci dojet. No tak, nedojedeš. To dojedu, kámo. Nedojedu. Nebudu, Dene. Budeš. Nebudu. Budeš. Nebudu. Bude Adam, jsi tam tvoje čtvrtej, píčo, drž hubu. Ty vole, ne. 10 sekund. Jo. Jeď, ty mrcho. On to nestihne. To si děláš, kozy, ale! No ne. To ne! To 5 tragických videí na kameru. To 5 tragických momentů zakecený na kameru. Ok, pokud se vydal nebo budu dát, když vidíte like, teď už se uvidíme se při čemu dalšího vyměnitka. Jasně, hubičky s vámi a zatím čus. Já jsem čau. Naruto! Sasuke! Good.